který ti asi pije. Vidíš to? Rozdávají co zadarmo. Kolik mi tolik koček? Jo, tady je hodně koček, ale to tolik jsem... Je to, to ani neznám tyhle kočky. To jsou asi nějaký, víš co? Nějaký, no. Fighting flames of fire. No, dobrý, dobrý. Jsem to pošefila, krásně. Moc skvělý. No. Tak udělat odchod prostě. Ty opět odcházíš, opět lalalala.